Dost, to stačí. Myslím, že tímhle můžeme naši exkurzi do říše bludů, konspiračních teorií a absolutní absence kritického myšlení pro dnešek ukončit. Říkali jsme tu na začátku, že tohle pondělí je šťastné pro Šimona Pánka. A myslím, že jsme tu konečně našli i ten pravý důvod. Pokud svou prací nutíte podobné lidi k tupým lžím, sprostým útokům a nechutným podpásovkám, děláte svou práci opravdu dobře. A právě za to vám slavnostně udělujeme řád šťastného pondělí za zásluhy o stát a demaskování čirého svinství. Šťastnou cestu do Rumunska, Šimone.